Teď se dotknu současnosti v západní Evropě, kde v Británii a vůbec v celé západní Evropě eskaluje napětí mezi přistěhovalci a domácí populací. To jsme už prognozovali před lety, že jo? Ale já si myslím, že ty potyčky budou určitě narůstat. A říkám to už několik let, že západní Evropa je pro původní Evropany ztracena. Viníci, nebo chceme-li to říci, ta politická pseudoelita, domnívám se, že za tento stav nikdy před soudem nestane. Já si myslím, že je to ten dlouhodobý Kalergiho plán. Tak se vás zeptám, jaké má vůbec Evropa vyhlídky na budoucnost? To jste nadhodil jaksi tabuizované téma v médiích a u bádalíků, kterých je plno věd a společenských fakult, se toho nikdo na ní netkne, a když, tak je to spíš parodie než jakýkoliv pojednání. Zaplacená parodie určitým směrem. Já bych to rozpletl první u toho Kalergiho plánu. Já jsem přesvědčený, že jeho, to je splynutí Evropy, prochází ten plán spojení Evropy, pochází z poznání základního zákonu evropských dějin a ten spočíval v tomto. Jakmile se v Evropě objevil z těch národů tak silný, že se mohl stát vládcem Evropy, tak se všechny ostatní spojili proti němu a zdolali ho ve válce. A zase vynulžil se jiný moudný a ty ostatní se zase spojili a zdolali ho. A podívejte se jenom v poslední době na Francouze a Napoleona, jak všichni ho zdolali, a Němce, jak ho je všichni zdolali. A protože ten vládnoucí, ten, který by se stal silný, začal povyšovat nějakou svůj národ, ten vedoucí národ, a genetiku nad realitu. Realita v podstatě je bláznovství označovat Němce jako Germány, a já to samozřejmě musím doložit a genetickým rozborem. Němci mají germánských kmenů méně než 50%. Je směšné označovat Čechy třeba jako Slovany, protože mají taky 50% a dalších 50% mají složený z několika dalších germánských a jiných kmenů vlastních. Podívejte se do jakéhokoliv národa a nenajdete, že by po stránce genetické neboli hmotné ten národ byl nějakou komponentou a tím méně vládnoucí. Homogenní geneticky. To znamená, že jako je čistý Germán, myslel si Hitler a td. A my víme ze světa zvířat, že čisté geneticky čisté linie jsou velmi choulostivé a mají určité stabilizované vlastnosti a hodně rychle degenerují. A naopak směsi a nastupuje hereditární efekt, to znamená, když smícháte více genů příbuzných, které jsou smíchatelné, dostanete směs, která je velmi vitální a dovede se přizpůsobit jakýmkoliv podmínkám, za A, a za B jsou tam jedinci, kteří jsou mimořádně nadaní a mimořádní darebáci. Mm-hmm. A protože právě třeba my Češi jsme dokonalá směs, trvale osvobozovaná ze severu, východu, jihu, západu, a tak každý tady nechal potomky,
Tak proto je v Čechách velké množství lidí mimořádně nadaných a taky velkých dareváků. Jo? Čili a naopak v takových těch horských oblastech, které jsou geneticky monotónní, žádného mimořádně výrazného moc nenajdete. A lze to doložit na počtu Nobelových cen, medailí, k počtu obyvatel a na různých soutěžích a tak. A to znamená, to je základní poznatek, a teď se to děje, tento zákon se děje i ve světovém měřítku. Jakmile se vynoří jako uchazeč o světovládu, všichni ostatní se spojí proti němu a zdolají ho. To byla Amerika, se vynořila a myslela si, že v roce 2000 bude diktovat všem a kde se jí to nebude hodit zákonně, tak udělá pseudo kauzy a vymyšlené kauzy k zámince, aby mohla mocensky zasáhnout většinou prostřednictvím jiných žoldáků nebo najatých bláznů. A tím vyvolala, že se všichni ostatní, i kteří se vzájemně hádali, spojili proti ní a je jisté, že ji zdolají. To není, to prostě, jak jedna a jedna je dvě, to jsou celé evropské dějiny. Protože ta základní pravda, co postihl vlastně Kalergi, že neštěstí Evropy je ve stálých válkách, tak tu cestu a východisko nám ukázal překvapivě Čingis Khan. A to je překvapivý skok jinam do dějin Číny. My máme Čingis Khana jako rabiáta a prostě sekače hlav a Čingis Khan je v Číně uctíván jako zakladatel tisíciletého míru, Čingis Khanova míru v dějinách čínských, protože tam bylo v Číně sedm knížectví, které celá staletí spolu vzájemně bojovali tak, že vždycky jedno se spojilo proti druhému a tři proti čtyřem a dva proti to a pak se zase servali o výsledek a tak podobně. Až tam vrazil Čingis Khan a zrubal všechny nahromady a vyvraždil všechny knížecí rody. A prohlásil se za chána. A od té doby se Čína stala říší středu. Císař byl nedotknutelný, kdo něco řekl, useknou hlavu a po vťákách. Jako říše středu se stala technologicky nejvyspělejším, to je putování Marka Pola na dvůr Kublaje Chána. A řekla, ty ostatní divochy vůbec nepotřebujeme pozorovat a zrušila s nima kontakt. Takže my o dějinách Číny a o skutečnostech nic nevíme. Až do opiové války, kde je rozložili drogy a opium Angličani pomocí drog. A to je zase stejné, dnes rozkládají pomocí drog Ameriku a západní Evropu. A tam, kde vkročí drogy, tam je rozklad a ve skutečnosti by to mělo být řešeno tak, jak to ten filipínský, všechny distributory drog hned postřílet a žádný soudy. Aha, žádný lidský práva. Vrah duší nemá žádný lidský práva. To je satanista a tak podobně. Čili to by bylo řešení to. Čili oni řekli smíření Anglie-Francie, to nedošlo nikdy, Německo-Francie a tím vznikne nejsilnější stát. Jenže na principu nadřazenosti těch dvou na ostatních. A to není možné. Ta žádná nadřazenost těch dvou je jenom početní a vojenská, ale ne nadáním a dispozicema. Právě národ je tvořen duchem národa, to je s atmosférou, která se tam vytvoří,
A mě poprvé na to upozornili Masarykovy knihy a Masaryk sám v dědičnosti nemá žádný slovanský gen, Božena Němcová taky ne, to se každý může jaksi ověřit. A Masaryk říká ve své knižce, že on se stal Čechem z rozhodnutí, že se Čechem buď rodí, anebo s volbou. A volbou proto, že on byl na univerzitě v Budapešti, učil jako profesor ve Vídni a mám dojem, že v Drážďanech. A nikde se mu nelíbilo, přišel do Prahy a řekl jsem, tady jsem doma. A neuměl česky. To je ta legrace, Masaryk, největší Čech a neuměl, přišel do Prahy a neuměl česky. A rychle se naučil češtinu a stal se velkým fanou. Božena Němcová neuměla česky, když si vzala toho českého úředníka celní stráže Němce a s ním, který byl nadšený jako vlastenec, s ním chodila na vlastenecké schůze a ta atmosféra srdečnosti, která je typická pro Čechy a vztahy mezi Čechy navzájem, ve srovnání s atmosférou společenskou v jiných organizacích mezi jinými národy, jí tak nadchla, že se naučila rychle česky a stala nadšenou Češkou. Čili, a to říká i mnoho uprchlíků, jak vyjede a má se strašně dobře v zahraničí, lež platí, opustíš-li mě, zahyneš, opustíš-li mě, nezahynu. Duch českého národa je duch, který má v sobě srdce a není to až nějak v poslední době, je to od důvody jsem popsal v té knižce Česká otázka. Je to od doby Cyrila a Metoděje, který, když přišli na Velkou Moravu, tak se jim předtím prošli celou Byzantskou říši a znali a dokonce ten staroslovenský jazyk byl určený pro Slovany na Balkáně, ne pro Čechy. A když přišli, teprve když přišli do Čech, tak se jim tady tak zalíbilo kvůli srdečnosti lidu a kvůli tomu, jak lid chápal ty pravdy nového duchovního hnutí křesťanství a brali je srdcem, že se rozhodně chtěli vrátit, když byli povoláni do Říma k přezkoumání, zda nejsou kacíři a tak podobně, že Cyril, který byl, nebo Konstantin, který byl nemocný a už se nemohl vrátit, musel mu Metoděj přísahou slíbit, že se vrátí na Velkou Moravu a sem, přísahou na smrtelné posteli, že protože on si tak zamiloval a tak vzpomínal na přijetí a na ty lidi tady, že prostě řekl, je nemůže opustit. A Metodějovi jako velkému znalci z Byzance, z Konstantinopole, slibovali velké funkce v Římě, protože zjistili, že toho mnoho ví, jak o Konstantinopoli, tak obecně, takže takového učence velmi snadno zaměstnáme a rádi kdekoliv a dávali mu hodnost arcibiskupa a teda. Tak on již nakonec získal hodnost arcibiskupa pro Panonii, to je dnešní Maďarsko a Slovensko a Moravu. Takže národ určuje
duch národa. A ten, když někdo přijde a zalíbí se mu, stotožní se s tím duchem národa a začne se cítit jako Čech. A geny nehrají roli. A to znamená, že ta velká Evropa by musela být vedena, řízena osvíceným vládcem, který je si toho vědom a ponechává naprostou volnost všem národům a i rovnost a nechává jim, nedává jim příkazy, tak jak Římané ovládali celou říši tím způsobem, že bylo pár oficiálních zákonů, ty se museli dodržovat celé říši a všechno ostatní si řídili místní. Čili nějaké vnucování z Bruselu sem, topení tím nebo oním, nebo to, nebo jak si kdo má uspořádat, je zatmělost mozku. Nepochopení základní otázky. Základní směrnice je dána tím způsobem, že jdeme směrem k třeba správným směrem k snižování spotřeby energie, zejména ve směru zbytečné spotřeby. Jo? A ve směru získávání ekologické energie. Ale jak si to každý stát udělá a odsouhlasí, by mělo být jeho věcí. Kdežto vládky chtiví magoři, kteří mají podle Freuda posunutou neukojenou sexuální vášeň do stylu realizací ve vášni vlády nad jinými, má prostě chtíč typické u Hitlera, chtíč ukojoval, chtíč vládou, když dav žval a masy ječeli, tak se cítil sexuálně ukojován a tak v menší míře ty ostatní. Čili tyto lidé, to jsou satanisti, je řídí nikoli v duch, ale pudy zvířete, nepatří do vedení. A prvořadou vlastností je zabránit těmto lidem udělat systém, který by tyto lidi nepustil k tomu řízení. Protože jedinou správnou vládou je osvícená vláda. Osvícený vládce. Jeden jasně definovaný. Nikoliv tak, jak je to tak, že jsou nastrkováni lidi neschopní všelijaký elementi a za nima je houf udavačů tempa a taktu a myšlenek a hovorů, který skutečně vládne a když se prostě ty myšlenky neosvědčí, tak toho vládce předhodí davu jako původce. A nastrčí jinou takovou méně cenou osobu. Čili jak udělat systém té pyramidy. Ta je vždy pyramida. Na vrcholu je vládce, který musí rozhodnout. Pokusili se o to kádrovou politikou komunisti. A zkrachovali na jedné věci. Nečtli Bibli, kde je řečeno v textu i kontextu. Cokoliv postavíš přede mne, myšleno Bůh, hovořící skrze proroka, zničím. Neboli jakýkoliv ateista je dopředu otázkou času, kdy bude zničen. Na prvním místě musí být Bůh, spravedlnost, věčnost, nadčasovost a hodnoty boží. A teprve potom jsou hodnoty dočasné a hodnoty, protože člověk a to je příčina, proč například poslouchám komunisty, mají pravdu, že se všichni diví,
proč došlo ke zradě vůdců Sovětského svazu. Protože tomu došlo zákonitě. Jestliže někdo je ateista a nemá odpovědnost navíc a dostane se na vrchol moci, tak nutně se začne považovat za poloboha. To byl Stalin, to byl Hitler a to jsou teď v Americe a to jsou teď v Evropě některé elementy. A to znamená, to, co já rozhoduju, je správné. Nikoliv to, co je správné, tam osud vyzařuje. A to, co vyzařuje správné, tam osud, mám já rozpracovat a uplatňovat. Nikoliv já si něco vymyslím a to, co to je správné. A všechny tyto polobozy budou zničeny a svědčí o tom, tak jak to ten Bárta krásně doložil v těch 7 bodů úpadku a zničení civilizací, které nacházíme v písku, v Sahaře a na Sibiři a tam či onde, 10 000, 100 000 let starý, všichni byli silní jak silnice, a kde jsou teď. Jo? Protože člověk je tělo a duch. Tělem je zvíře a smyslem existence člověka je rozvinutí toho ducha, který přetrvává v tom éteru a může se reinkarnovat. A jestliže neplní ta civilizace a školy a osvěta svůj cíl určený stvořitelem, bude v určité fázi zničeno. A může tomu dělat kdo chce, co chce, protože tam je dáno temnému duchu, neboli satanovi, možnost. Ten si koupí svý lidi, pomátne je na rozumu a pomocí hypnozy ovládá, a takže se chovají úplně nepříšetně. A kdyby jim to vidí mnoho lidí, a kdyby jim to řeklo těm nepříčetně chovajícím se lidem, někdo řekl, tak ho zlikvidují. Ve stylu, tak jak se to říká o tom, kdo se znelíbil soudruhu Stalinovi, protože neměl kontrolu, že nemá nad mocí jiného, nad životem jiného člověka moc, tak ho tajná služba zlikvidovala, tak zlikvidovává v Americe odpůrce, tak to tlačí sem až po plukovníka Foldina, který hodlá likvidovat zatím ne fyzicky, ale cenzurou a společensky lidi. A tak to fungovalo vždycky, že prostě zlikvidujou kádrově neschopen a jednou promluví něco špatně v televizi a víc se tam nesmí ukázat. Takže to jsou lidi, kteří jsou ovládáni satanisty a jestliže je teď je klíčová doba, buď ty satanisti budou odsunuti, protože pracují i druhé síly, a nebo tato civilizace skončí. Přes veškeré snahy a jednání na sebe začnou házet atomové bomby a udělají tady takovou radioaktivitu, že to přežije několik skrčenců někde v děrách a začne se, tak jak to říkal Einstein, 4. světová válka bude klackama a kýjema. Tak to je asi tomu, to je rozsáhlé téma. To určitě, no. Jste nahodil. Čili Evropa, abych zakončil nějakou myšlenku po mnoha řečích, Evropa, její budoucnost je ve spojení svobodných, rovnocenných národů, kde nemá nikdo převahu, kde zárukou musí být svoboda slova, kde zárukou musí být rovnost na člověka, což se promítá do rovnosti soudů. Běda státům a soustavám, kde soudy soudí třídně. To začíná u nás.
Jo? Podle toho, podle obličeje je posuzován čin. A za třetí, systém školství, který vychovává nikoliv nějaký nacvičený opice k úkonu specifickému, nýbrž osobnost, a osobnost se vyznačuje tím, že má, že si vytváří ze souhrnu věmu, si vytváří názor o světě samostatný a není totožný a nepotřebuje být totožný k uplatnění ve společnosti, nepotřebuje být totožný s názorem obecným. Neboli se vytvoří osobnost, která má samostatné myšlení. Tak to si myslím ty tři předpoklady. A pokud to nenastane, bude Evropská unie zničená. A zatím teda speciálně tato vláda, ty vlády předtím směřovaly k rozkladu mimochodem, jen tak jako z blbosti, a tato vláda se mně zdá, a tato Evropská unie, že směřuje už pod vlivem temných duchů. Přímo ze zla. Taky to tak vidím. Nám je předestíráno v médiích, ano, čemu věřit, čemu tak dávat pozornost a tak dále, ta manipulace. Teď v Praze proběhl duhový pochod. No. Jaký to ve vás vyvolává pocity? Považujete to za nějaké demokratické právo nebo za dekadenci prostě té západní společnosti? Takhle, já bych, to je otázka sexuality, tam to začíná. Prostě každý kriminalista, když najde někde nějakou stopu, tak udělá rozbor DNA, tam určí, jestli tam byl muž nebo žena, podle chromozomu. XX je žena, XY je muž, tečka. Pak jsou úchylky, a to jsou XXY, anebo XYY. To je jeden z tisíce nebo deseti tisíce. Čili to jsou intersexy, které vznikají určitou poruchou, a je to karma. A v době právní nejistoty nebo právního zvrhnutí nastává situace, že lidé a už žáci a žákyně jsou nespokojeni s tím, že jsou ženami nebo muži, a zdá se jim, že prostě ti druzi to mají lehčí. To je známý psychický fenomén, že pytel na zádech druhýho je zaručeně lehčí než na zádech mým. To je psychický zákon. Já uvádím vždycky mou oblíbenou spolužačku, jak mě říkala Janu Procházkovou, mě říkala, vy chlapi to máte snadlí, protože tehdy na veterině ve skupině byla jenom jedna žena, komunisti pochopili, že veterinář je strašně těžká práce a my jsme dělali hlavně krávy, porody a těžké věci a tam ženy nepatří, že? Tak mě říká, vy chlapi to máte lehký. A já jí říkám, Jano, neříkej to, protože jsem věděl, že je věřící, nebo tě uslyší Pán Bůh a příštím životě se narodí jako mužský. A protože to by nebyla nahoře spravedlnost, kdyby to nebylo rovnoměrný. Jo? Jenže to znáte, že druhýho se necítí. Zarazilo jí to jak vidle do hnoje a byla a i se podle toho chovala a dobře udělala, získala teda respekt jako ke mně a uznala, že mám pravdu, protože to je prostě, ženy to mají v mnoha oblastech hrozně těžký a v některých oblastech zase lehčí a muži to mají v jiných oblastech a tak dále. Jo? A když vemu moji dobu, tak to byla vojna a na druhé straně mateřství, že? Zátěže. No? A
tak. Čili z toho vzniká myšlení těch mladých lidí, že ti druzí to mají lehký a mě tady honí na tohle a na tohle. Já chci být tím a tím. A v tom přistupuje Satan. A řekne, a proč bys nebyl? Teď vlastně jsi. Když jsi psychikou tím, tak jsi. Jo? No a se tě nebude líbit, tak zase nebudeš. Jo? Čili to, zatímco nejlepší bylo dělení přirozený, kde v přirozených kmenech to probíhá tak, že do 6 let se stará o děti matka, muže a ženy, a v 6 letech přebírá muže, muž, otec, musí absolutně poslouchat otce, viz životopis Karla IV., že? A to tak bylo zvykem, a ženy přebírají ženy a učí je ženským věcem, ženským povinnostem, ženským právům a nebyli vůbec utlačovaný a tedy, jo? Jak se říká, a ty, který tím se vytvoří ty dva póly, i odlišný duševně a vnímáním, protože jen duševní vnímání a vnímání smyslový světa rozdílný dovede vytvořit plastičtější obraz. A aby vznikl ten plastičtější obraz, musí muž nutně poslouchat ženu, no a velmi pozorně, a ne si myslet to, že říkají blbý ženský, nejbrž ženský říkají pozor, ty nemáš schopnosti postihnout to, co žena, a naopak ženský musí poslouchat mužský a prostě tak to fungovalo u mých obou dědečků, babiček a dokonce v rodině, jako otec, matka. A bylo to daleko nejdokonalejší řešení. A děti, kteří to pozorujou, já když jsem to pozoroval, celou tu hru, tak jsem vlastně se naučil demokracii poslouchat druhý názor a brát ho jako částečně správný, respektovat a tak nějak toto. A je to nejlepší výuka demokracie je v rodině. A nejlepší výuka naučení se subordinace, neboli organizovatelnosti, je v rodině. Jo? Protože můj nezávislický děda byl velký hrubián a říkal, dovedl nadávat teda nutně, a vždycky říkal babičce, bábo pito má hromadu nadávek, když udělá něco špatně. A když odešel, tak já jsem samozřejmě fandil babičce a říkám, babi, prosím tě, proč si to necháš líbit, on tě tak škaredě nadává. A babička mě řekla, depak, to musíš tomu rozumět. Dědovi se nepovedlo tamhle to a je nervózní a steklej. A potřebuje to někde vybít neškodně. A on to vybíjí v řečech. Jo? Co mu padne do ruky, tak to seřve a nadává. A to z něj vyprchá. A on je ve skutečnosti velmi hodný člověk. Jo? To, když mě vysvětlila, tak pak jsem tomu rozuměl a všecko běželo. A bylo to dokonalý manželství až do smrti. Jo? A to prostě to tak je, byl náturou průďas a navíc prožil 5 roků v první světové válce v zákopech. Tak si dovedete představit, že tam nedostal žádné jemné vychování. Jo? Čili když znáte tu minulost, tak pochopíte toho člověka.
když to dnes jsou rodiny neúplné, no, takže ty děti se kolikrát nemají od koho učit, v podstatě, když je tam zastoupena tak jenom jedna strana. A nebo slyší nadávku, jde k tomu a slyší nadávku na druhýho, a jde k tomu a slyší nadávku na druhýho, na to, a nebo vůbec nemá otce. A neví, kam patří. A nezná, nejenže nezná otce, a nezná dějiny toho rodu. Když neznáte dějiny svého rodu a svý předky, tak jste vychýlený. V Bibli se o tom říká třtina větrolem se tlátící. Ztráta kořenů. No. Ztráta kořenů. A k tomu cíleně jde, protože ta vládnoucí banda, která chce uchvátit moc ve světě, chce nadělat z lidi nemyslící blbce hodný jenom sloužit s koeficientem inteligence 90, aby dovedl tak jezdit autem a dělat jednoduché práce a napokyn a za to dostane slušné tělesné zabezpečení, ale nedostane přístup k vědění, dostane jen určitý způsob vědění, jak mě říkají už hypnotizovaní, že oni to nechtějí vědět, to by mátlo hlavu a zbytečně. Oni chtějí žít životem živočicha, jako žijí život, řekněme, zvířata chovaná v klecích nebo tak nějak. Dostanou úplně všechno. A když to kdyby byli někde venku, tak je budou dravci lovit, museli by se starat, se nažrat a přežít zimu a tedy. Tady je jedna věc, ten rozbor psychologický nebo genetický nebo filozofický, řekněme, teď myslím na ty různé duhové pochody a tak dále. A druhá věc je, že na to tlačí ten systém, že ta média nám to potřebují pořád neustále prezentovat, protože zatím se skrývá ta manipulace s tím člověkem. Kdo je systém? A systém, zjistíte, že nikdo nic nevidí, nikdo nikdy neviděl žádný systém. Kdyby byli Sisyfos skutečně jako samostatně myslící, tak by řekli, tak jak říkal ten herř, ukažte mě jeden atom systému a já začnu věřit, že existuje, jinak je to výmysl lidský. A ve skutečnosti je to systém právě v rozměru tom eterickým. A je to společenství lidí ovládaný temným duchem, který chce, má v popisu práce dokonce od stvořitele, hlídat, aby ta civilizace nepřekročila ten zákon, co jsem říkal, co postavíte přede mě s ničím. Čili navádí ty lidi, a kdo je to podle té zásady, čin čertu dobře, peklem se tě odmění. Čili vedou ty lidi k nemyšlení a ty vrchní, co jsou úplně nejvíc na moci, ukájí mocí, protože nedovedou žít pravou lásku, muže a ženy, ukájí pocitem moci nad jinými a tím se začnou považovat za polobohy. A tak, jak jsem říkal, co se prohlásí za Boha, bude zničeno. Od toho bylo odvozeno římské, aby byl v Římě pořádek v římské říši, tak byl ten zákon, na základě jehož byl odsouzen nebo žalován Ježíš Kristus. Kdo se v Římě prohlásí za císaře, v římské říši prohlásí za krále, budiš ukřižován. Byl daný zákon. A to znamená, král je jako samostatný, císař vládne a ty ostatní jsou pověření satrapové. Kdo se prohlásí za krále, zrubat a ukřižovat. No a oni ho obvinili, tak jak známe z tohohle, že se prohlašuje králem, a Ježíš říká, moje království není z tohoto světa, neboli já jsem
filozof a hlasatel duchovnosti a ten nechce mít s faktickou mocí nic společného. Proto správná církev nemá mít s mocí nic společného, nýbrž se zabývat duchovníma zákonama a duchovníma pohybama ve společnosti, ty posuzovat svobodně, nechat diskuzi a nechat vyplynout vždycky to, co je správné. Mm-hmm.